Do České republiky přejeme opět hezké odpoledne. My tady v Montrealu máme opět úterní dopoledne. Se mnou už Karel Mannhardt, trenér českého ženského výběru. Karle, tak jaká byla vaše cesta? Trošku lepší než ta naše? Ahoj, cesta byla dobrá. Myslím, že jsme to zvládli, sice jsme byli 25 hodin na nohou, ale přijeli jsme pozdě v noci. Klukům jsme přivezli pytle, takže to bylo dobrý, všechno jsme to našli. Sice na tom letišti jako to nebyla sranda to najít, protože to tam mají zařízený šíleně. Ale jako dobrý, v pohodě, dostali jsme se kolem půlnoci do postele. Máte prakticky po přistání 24 hodin do zápasu, v tuhle tu chvíli už nějakých 15, nebo když to takhle spočítám rychle. Jaký bude ten váš dnešní program? Tak teďka dáme snídaní, já jsem holkám říkal v 9, že máme sraz ve vestibulu v hotelu. Dáme snídaní, uvidíme něco sladkého, kafičko a tak dále. Pak si dáme trénink 45 minut, chci tam takový dynamický trénink, aby jsme se trošku rozhýbali. Pak půjdeme někam na oběd a po obědě polední klid, aby se ještě dospali, protože opravdu jsem chtěl, aby v tom letele nespali, aby zkrátka byli unavení a aspoň trošku malinko naspali ten posun. S tím, že potom uděláme nějaký snack a procházka a jdeme na Slovenky. Začátek turnaje, atraktivní derby se Slovenskem, samozřejmě stále na hale ještě nebyli. Mění se něco pro vás, že vlastně nevíte, nemohli jste se vyzkoušet zdejší hřiště, není tady plexy, jsou tady sítě, je tady povrch, který jste možná nečekali, že budete mít na svý hale, když to teda dovysvětlíme, tak plast, vy jste možná čekali beton? To jsme čekali, my jsme ještě mluvili s klukama z Ačka, ty nám tak nějak popsali, jak to jde, jaký byly změny na poslední chvíli. Takže ano, neznáme halu, neznáme hřiště, v úvodovkách neznám ani Sloveny, protože jsme neviděli po té době dlouho, ale co víme, to je podstatné, že chceme vyhrát. No. 6 nových hráček máte na soupisce, to je vysoké číslo a důležité podotknout taky to, že to jsou holky vyloženě hokejbalistky, což určitě fanoušci uslyší rádi. Jak se tentokrát tvořil ten tým těžko? Já bych neřekl, že se tvořil těžko, a myslím, že se nějak vytvořil. Pro mě dobrá, takový dobrý pocit mám z toho, že zkrátka ty holky se semkly a na těch třech kampech jsme udělali mraky práce, penzum i v tom kolektivu, jo. To bylo hrozně důležitý. Jsou to mladý holky, měl jsem dokonce 4 hráčky, který nikdy neletěli letadlem, takže to byl pro ně asi zážitek, takže snad se z toho vyspali, protože to docela houpalo. Ale říkám, myslím si, že to bude dobrý, že se zapracovali do toho týmu a určitě jsme domluvení na tom, že chceme, aby každá ta hráčka, která tady je, dostala určitý prostor v tom mistrovství, protože hrajeme každý den jeden zápas a samozřejmě bude to podle výsledku, jak se ty zápasy budou vyvíjet, ale ten cíl celkově je to, že chceme z té skupiny zkrátka jít z toho prvního druhého místa. Už 15 let, 8. šampionát, je v Kolonce hlavní trenér ženského hokejbalového týmu, tak je tam jméno Karel Mannhardt. Ty jsi oznámil, že to bude tvoje poslední mistrovství, tak přijel jsi ho zakončit velkolepě a zopakovat Pardubice? 15 let, to je strašný, veď? To je strašný. To je strašný. Děkuju. Ano, určitě, já jsem byl na předsednictvu, tam jsem před mistrovstvím dal nějaký plán, s čím jsem jedem a proč jsem jedem. A jedna z věcí byla ta, že samozřejmě jsem oznámil, že po tomto mistrovství u ženský reprezentace končím. Myslím, že ten čas už dozrál, jak pro mě, tak i taky asi pro ty holky, protože tam je potřeba změna. Ale ten cíl je jako každý mistrovství zlato. Jo, my chceme samozřejmě hrát finále, jak to pak dopadne, to se uvidí, ale jako my si nemůžeme dát menší cíle zkrátka. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou...